Dámy a pánové, naším prvním hostem je Lenka Filipová. Lenka Filipová, v ruce její poslední deska. Ano. Jako dneska už, hele... Už jsem ji rozbalila. Jo, děkuju moc krát. Dneska už udělat CDčko je ostuda, všichni dělají vinily. Tak já jsem se pochlubit. No, svět se vrátil, ale je to dobře, protože ten vinyl opravdu jako něco držíš v ruce. Ne, je no, to, a je to taky tak. Jako hodnota. Já to mám ráda i zvukově, možná taky jo, a je to, se ráda vrátím. No jo, no, a je to vidět, je to takový kus díla, no. Než to CDčko v tom plastu, že jo. Tak je to papír, je to sympatičtější. A ty navíc jsem čet teda o tom, že to je keltská muzika, nebo co? Ano. A ty jsi vždycky měla tyhle ty francouzský a takový jako česky teda taky, to bylo takový období a úspěšný. A česky už Concertino teď... vlastně, já vždycky dělala takový desky jako projektově, že, no. Že tam byly vždycky jednotlivý projekt. A jak jsi se dostala k tomu dělat, to se jmenuje opidu. Tak, a jak jsi se dostala ke keltské muzice? Ke keltské muzice, no možná to pro někoho bude znít. Pro mě to bude takový... první setkání s keltskou fakt? Muzikou. Fakt, jo, jo. Já se přiznám, že už v podstatě kdy jsem studovala klasickou kytaru, tak na konzervatoři tak jsem se sledovala skupinu Klanát, Enyu, jestli znáš. No, Enya. Ona se pak osamostatnila, stala se solistkou a byla to taková moc pěkná, příjemná muzika i prorazila jako docela do showbiznesu. Mm-hmm. Byla i na hitparádách se svýma věcma a tak se mi to jako líbilo, to naladění a mělo to až takový jako duchovní rozměr. To já potřebuju, no a... já když to nemá duchovní rozměr, tak já si to nepustím. Ale nikdy, takže tam jsem jako to teda zaznamenala poprvé. Někdy si potřebuju tak jenom jednoduše rozparádit, ale to nehledám nic. A to já taky, já to mám stejný. Jo? No jasně, to víš, jo. A co si dáš, když se chceš rozparádit jako? Tak já si dám... Já nepiju v jako kvanta věcí, ale ráda ochutnávám. No. Ale nemíchám, že jo? To už jsem, to mám za sebou taky. No dobře, tak jako... Tak víno mám ráda. Víno mám ráda. Já myslel muzikou, když se chceš rozparádit. No rozparádit jako... Víš, já, ne, já se rozparádím muzikou. Aha, ty na to máš víno, já hudbu, hele. Já myslel, dobře, nemíchám s mě. Já jsem si říkal, proč nemíchá hudbu. Naopak, hudbu míchám pořád. No právě, já jsem si říkal, proč nemíchá hudbu, to poslouchá jeden žán. Jsi mi tak hezky nahrál, promiň, já jsem to nějak, jsem zabloudila. Já třeba, tak, ne, já třeba v autě to mám občas. Aha. Že si řeknu, a teď se trošku rozparádím. Je to nebezpečný, protože já přizpůsobuju jízdu tomu druhu hudby. To já taky. No to každej myslím. Mm. No, ale já pak jsem schopnej se radostně nabourat, jako. No, teď jo? Když tam máš přesně jako rokovou nějakou pecku nebo tak, tak jako je fakt, že zrychlíš a ztrácíš přehled. No a začnu být jako okaz, ale bezohlednej, bez sem rytmu. Jo, přesně to mám stejný. No a naopak, když je taková jako lirická... Nebo zapomenu, kam jedu, víš, tak je no někde. A to taky je, to se úplně ztratí. Nebo zahneš jinam, protože seš... Teď se to hodí doprava v rytmě. Přesně, no. A naopak lirická taková něžná, křehká, ta vede k tomu, že usnu. Aha. Začne na mě jít jako taková slastný spánek, takže zajedu k pumpě a tam to dospím. Jediné, co mě ruší, je ta hudba, tak ji pak vypnu. Tak to já dělám tak, že i tu lirickou si hodně pustím na hlas. No to já taky. Takže při tý, jo, a při tý usneš, když je hodně jako na... Ne, tak já ji pak slumím po chvíli. Ne, pak protože mě vytvoří jinou náladu a nechci hluk najednou. Ale tak jsem myslel, čím ty se tak rozparádíš, když si řekneš, jo, tak dám si něco rytmického třeba. Tak jestli jsi to myslel takhle, tak já se rozparádím všem možným. Já myslím, že... Tak díky za odpověď. Různorodou, opravdu různorodou. Jsi řekla muzikou. Precizně, no. Precizně, veď, no. Tak záleží na tom, kde jsem, jestli to je v rámci... Ne, to vím, to já mám taky tak. Taky tak, že jo, je to podle místně. Krajiny. S kým jsem, že jo. No, to bývá klíčový. Už úplně, že jo, to už úplně. A můžeš být taky s někým, kdo řekne, co děláš, když to dáš na hlas. No, to je pravda, ano. Někomu vadí takhle. No. Muzika, tak někomu i na koncertě dost na hlas vadí. Vadí muzika někdy. A proč chodí na koncert, když mu vadí na hlas hudba, že jo? No, tak já si myslím, že v dnešní době, protože jsme v 21. století, je důležitý ten zvukový věm. No je. Protože sice tichá muzika, jako v kostele, také hrávám třeba v kostele klasiku a tak,
Takže, ale i tam se přizvučuju. Je to prostě, a někteří se zlobí a říkají, jako my chceme, ale tu prostě tu atmosféru klasickou a tak dále. Já říkám, co z toho máte, když prostě někdo zasmrká čtyři takty, vypadnou někdo. No. Já prostě to neprožívám. Ale já bych se teď vrátil k tomu, čím se rozparádíš, když jako by šlo o pořád muziku. Se k tomu nemůžem dostat. Tak víš co, asi rocková muzika je pro mě opravdu parádivá. Ale kterou, co si tak dáš, by mě zajímalo. No tak třeba teď jsem byla na těch Queenech, tak to mě bere strašně. No tak Queeny, jo, to je klasika. Víš co, já na tyhle starší kapely, jo, to je chápu. Jako, no, AC/DC, jedno, jak jsou starý. Rolling Stones, no, Beatles vždycky, no. Takže v podstatě tahle ta melodická jako muzika, ale která má grunt prostě, tak ta mě hodně dostává, no. Ale pozor, ta keltská má právě taky, to se chci, právě k tomu chci už se k tomu blížím, že ta Enya byla taková romantická, jo, ale potom uběhlo pár let, já jsem dělala různé druhy muziky a hlavně jsem dělala kytaru a svoje písničky, no a pak najednou přišlo setkání s mým nynějším spoluhráčem Seanem Barrym, to už je tak 14 let, kdy vlastně jsem začala tu muziku vnímat víc, zkusila jsem si zaspívat pár keltských balad. A hlavně jsem najednou začala objevovat, že prostě ta keltská muzika má spoustu podob od těch dupáren takových, jo, jo. Takže je to k tanci, nebo jsou tam temperamentní věci. A mě teda hodně zaujaly právě, tam se moc nerozparáďuju jako fyzicky, ale jako opravdu to... Ty vibrace jsou tam silný, jo, u těch balad. Ty jsou jako silný, takže takový to mražení najednou na tebe nastoupí. Jo. A já jsem si říkala, jak jsem to zkusila i zaspívat a říkala jsem si, to se mi jenom zdá. No a ono se mi to nezdálo, tak jsme přibírali další a další písničky a vkládali je při koncertech mezi mý písničky, mezi klasiku a tak. No a najednou publiku začalo říkat, jako, a kde to je nahraný od tebe, vy to zpíváte, jak to hrajete, protože Sean Barry, který je Angličan, teda musím říct, mohl představit, tak je virtuózem na keltskou harfu, takže pravý nástroj ještě to tak jako podepřel. Vy nám tady pak zahrajete, že jo? Zahrajeme, ale dneska nebudeme právě hrát harfu. Ne. Budeme hrát takovou písničku, která je singlem a je jediná v češtině. Kde ty jsi začala se to učit? Já jsem se začala už jako malá holka. U nás jako malá? Kytara byla opřená o A ty jsi se rovnou učila vybrnkávat? Rovnou? Já jsem k tomu strašně jako... No, já jsem nezačínala. Já se k tomu taky strašně, ale nic. Já to měla opačně, já jsem začala tím vybrnkáváním a čím to bylo těžší, tím mě to víc přitahovalo. To je opravdu? Takový, no opravdu. Ale taky jsem pak hrála backlight a tohle. No a k tomu trsátku jsem se stejně propracovala, protože to chce takový vyvážení. Já vím, chápu. No. Ne, ale mě to vybrnkávání vody jak živa přijde. Já jsem dokonce leta měl podezření, že tam hrabete, kam to padne, tam to padne. Ne. Se to tak nějak tam je ztratí. Systém, Honzo, tam je systém. No dobře, no teďko třeba, když nejsem šikovný, tak je problém se tam trefit, ne, pro některý. Tam je prstoklad danej a prostě... Jak danej, jako... No, napsaný třeba v notách, anebo už prostě dostaneš v tom takovou rutinu, dobře, že ale, tak já si tady si dělám tón, jako tady, na kytaře, že jo? Tak to jsem netušila, ještě budu instruovat takhle. No, tak já jednou chci vědět, jak to vlastně je. Tak jdem na to. Tady si dělám tón podle toho, jak vysoko a který struny. Ano. A teďko, jako já třeba bych byl nervózní, že mačkám jinou strunu, než na kterou brnkám. No ono ti to pak nepřijde. Jak nepřijde? Tak já zmačknu tuhle a brnknu na tuhle, ta bude znít jinak, já čekal, že jsem brnk na tu, co mám tam ten prst. A ono, koukám, že jsem vedle, to neříkej, jestli to nestane. Tak nejdřív si... Nepočkej, neříkej, jestli to nestane. Stane. A co uděláš? Stane. Nic. Děláš, že to nic, tak bylo. Dělám, to bylo takové jako... Nic. Takový feeling jako. Dudal. No, přesně. Tohle je výhoda kytary. Nebo vůbec muziky. Na divadle, když zapomeneš tak, že bys udělala... To je blbý, když to má návaznost na kolegu nebo tak, no. Ale my to máme v textech taky, hele, taky jako v nějakém docela důležitém. Ale v textech, důležitý... když dělá lá. Jo, jde to. Činohře uděláš jenom líp se ti skáče v těch textech, když to na ty činohře je to drtno. No a třeba, když hrábneš vedle. Tak. No tak co si řekneš? Jako, kolikrát se to může stát za koncert, že hrábneš vedle? Že tak... si řekneš zase vedle. Dneska už po čtvrtý. No, tak jdu dál. Já vím, že že jdeš dál, o tom nepochybuji, ale co se ti tak honí hlavou? Já bych si hned řekl, kurník, co dneska zase? Tak nemělo by to být asi. No, to víme, ale když se to stane. Kolikrát se ti stalo nejvíckrát za sebou, že jsi hrábla vedle?
Já nevím. To neví. Nevím, fakt. Protože třeba víš... To je tak často, že to ani nepočítá. No, třeba... Jo, no to je celý nějak, no, to je jedno. A zahraješ třeba v tom akordu, zahraješ jiný tón, prostě to už se nezblázní. Víš? No to je asi, já mám tohle podezření. Víš, no. To, a tak to já jsem půl mohl dělat. Zbaticky. No. Já jsem si říkal, ne, to ne, to musí jít ten tón, a když není, tak celý auditorium udělá. No, to je pravda, no. To je pravda. No tak hele, když se ti to záleží na tom, co taky hraješ a v čem se ti to stane. V kterým to je kouzku, jasný. No, víš, tak... když to stane v Bachovi, to je blbý, no. Na Bacha já bych nedělal. No, veď, tak asi. Neboj se toho. Neboj se toho, no, prostě. A teď už to tak nepotřebuju. A proč ne? No tak jako říkám si, že některé věci už začínat nebudu. Třeba vybrnkávání na kytaru jsem pustil. A teďko ještě ty to zpíváš anglicky? Zpívám anglicky ve čtyřech jazycích. Je to angličtina, Gaelic, což je velmi starý keltský jazyk. Konečně něco, Gaelic se, taky. Ano, Gaelic, kterým se opravdu... Jste posledně koukal, co mají Gaelicu? Komuni... No pozor, a tam je Gaelic irskej, skotskej, ten je zajímavý. Ten já myslím, že oba. No, a ten je a ty je až... poznáš tedy, který? No, nepoznám. Ale to... jsem si to tak jako nastudoval. Takže máš irský, skotský gaelic. Skotský gaelic a pak jsem ještě, abych neopomněla tu frankofonní zaměření svoje, tak stará bretonština. No, to je zní. Taky, to je takový, ale ta taky není moc podobná té francouzštině. No tak za desku moc děkuju a ty nám, jak jsi slíbila potom... No a samozřejmě si to zahrajeme živě. Si to zahrajeme živě, protože jsme to nahráli, vyšlo to v listopadu, jsme okřtili tohle album a teď na jaře nás čeká turné, na který se fakt všichni moc těšíme. To bude turné z tohohle. To bude z tohohle, plus teda moje písničky a klasika. A bude to, budou to velká města a zakončíme 25. v Lucerně. A musím říct, že už teďko a moc děkuju, že o to velký zájem je třeba Brno už vyprodaný, takže druhý koncert přidáváme a tak. Jo, mám s toho velkou radost. No. A ještě jsem se chtěl zeptat, ty dáváš hodiny na kytaru? Proč se ptáš? Já se ptám, jestli dáváš hodiny na kytaru. Ne. Učím zatím, protože není čas. Kdyby si chtěl, tak na nějakou konzultaci. Chceš no ne, já chtěl se naučit to. Tak jo, tak přijď. No Brnky ale přijď. Na nějaký rychlokurs. No, abych tobě nechodil 10 let a pak dělal ta, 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 ta. Ne. Dneska tak... vám zahraje Honza. Ta, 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 ta. Musíš říct, co chceš naučit. Já chci doprovod, písničky a chci rockovej doprovod třeba, nebo chci no. prostě trampskou no. písničku. Na trampskou ne, já jsem no taky, rocker, já nevím, no. tak ti dávám příklad, že jo? Jo? Rockovou, nebo musím, abych to mohl valit jako někde. No, no tak, tak... A já potřebuju tak takovou, já ne, mě nejde o to, já nebudu hrát v Lucerně, že jo? Jo, jo. No to no. se furt směje, ale... já nebudu hrát v Lucerně, ale když pak někde by byla příležitost, já bych to ještě si inscenoval. No já taky takhle hraju asi na elektrickou, ze mě taky kleptonu nebude, já bych to rád si připravil, že kdyby tu máte kytaru, koukám, tak půjč mi ji, víš, tak nenápadně a pak to tam vybalí, že ale... No tak jo, tak brnkneš? Tak se domluvíme. Tak jo, dobrý. Lenka Filipová.